večer. Já jsem Ivona Gajdová a prožila jsem tady tu předchozí debatu a z toho důvodu mám jakousi potřebu říct, že kromě toho, že mám tu čest být nějaký 10 nebo 15 let ředitelku Ekologického institutu Veronika, který je součástí Českého svazu ochránců přírody, tak jsem též, jak mnozí z vás, přírodovědkyně a vystudovala jsem fyziku. A stejně mám obavy, že to, že si nebudeme úplně notovat, tak možná, že jsem to neměla na začátek říkat. Naše organizace existuje již jako strašně dlouho. Od časopis Veronika byl založen v roce 86 a po roce 90 jsem tam přišla i já po mateřské dovolené z katedry fyziky pevných látek do úplně nového prostředí a začala jsem, tak jak pan Silný to pěkně řekl, kromě toho, že jsem se začala věnovat ochraně přírody a ochraně klimatu s profesionálním přístupem, tak taky jsme tam se podíleli na budování občanské společnosti a věřím, že se nadále podílíme a také se snažíme si vyměňovat své zkušenosti a názory s kolegy minimálně z Evropy, ale tomu spíš skoro z celého světa. A na tom taky budujeme to, co lidem říkáme o klimatu. Já se budu snažit velmi se držet toho tématu, který jsem byla pozvaná a nevykládat o těch dalších věcech, i když ta debata předchozí byla jako opravdu široká a vězme, že my všichni, kteří se tím tématem energetiky a klimatu zabýváme, tak že nejsme úzcí specialisté a že nás ty okolnosti, že se mění klima a jak člověk spotřebovává energii a jak vyčerpává zdroje, že nás oslovují v různých okamžicích nebo ve všech možných aspektech našeho života a že o tom víme. Nicméně já se jako opravdu pokusím se držet jenom toho, co jsem si tady připravila. A toto klidně bych přeskočila, co Ekologický institut Veronika dělá, protože to je zase jako úplně jiné téma. Nicméně tady se v předchozí části velmi a velmi řešila Praha. My sídlíme v Brně a své významné pracoviště máme v Bílých Karpatech v Hostětíně a já o něm budu hodně mluvit, protože budu mluvit o příkladech, co děláme, nebudu mluvit o teorii nějaké environmentálního vzdělávání a výchovy, budu ukazovat na příkladech, co děláme. Tak abyste tomu lépe rozuměli, je tam ta jedna odrážka, že Ekologický institut Veronika nabízí lidem seznámit se se zkušenostmi z modelových ekologických projektů v obci Hostětín, která je na hranicích československých, nejspíš znáte Luhačovice, tak asi tam o těch místech budu mluvit. Náš program klimatický není konjunkturální, není nový. Já, když jsem přišla do Veroniky v roce 90, tak jsme s kolegy z Rakouského ekoinstitutu z Vídně dělali první letáček o klimatické změně. A ten tehdy se dělal jiným způsobem, než se takové mezinárodní materiály vyrábí dnes, nebyly maily, myslím, že někdo měl sem tam fax a jinak jsme si psali a telefonovali a scházeli jsme se v Brně nebo v Břeclavi na nádraží, protože to bylo jako v půli cesty a tam jsme nůžkama ty texty stříhali. Já to říkám tak obšírně, protože v tehdy jsem dávala do toho letáčku citát prince Charlese, který souvisel s přípravnými jednáními k té konferenci 92 v Riu,
A v tom citátu princ Charles říkal, že pokud budeme ještě 10 let čekat, až se opravdu věci zhodnou, jak je to s tou klimatickou změnou, tak bude pozdě. Tak to bylo v roce 1991. Naše motto, s kterým přistupujeme k ochraně klimatu a k vzdělávání o klimatických změnách, je chráníme klima a učíme ostatní, jak na to. Znamená to, že v naší organizaci se snažíme ta všechna opatření, která lidem doporučujeme, taky důsledně dodržovat. A patří k nim i to ježdění vlaky a patří k nim i nelétání. A do dneška obdivujeme naše kolegy na evropských setkáních, i já jako se svými černými vlasy, když tam do Londýna dojedu po 24 hodinách, se tím, co tam naskáčí po pár hodinách. Ale se to velmi, ta důslednost i v tom konání vyplácí. A člověk zažije na těch cestách ledacos. I po Ukrajině v Luhansku jsme měli taky semináře o ochraně klimatu a tam se jede pár dní. Nevím, jestli se tam ještě někdy dostanu. Tak chráníme klima a učíme ostatní, jak na to. Veronika jako součást České klimatické koalice se tou ochranou klimatu zabývá zejména na té vzdělávací úrovni. Pracujeme s lidmi, kteří se nebo spolupracujeme s lidmi, kteří se k tomu tématu věnují dlouhodobě a dobře ho znají, a snažíme se mluvit o změně klimatu a dopadech a tomu, co je příčinou klimatické změny, přesně tak, jak to teď říkám, čili bez odvolávání na snižování energetických účtů a tak, jako jde nám o ten účet uhlíkový, a tak to lidem sdělujeme s tím, že věříme, že lidé i tu přírodovědnou pravdu unesou a že když budou mít dobrá východiska, proč mají se chování měnit, tak k tomu dospějí. A tady toto přesvědčení vychází z toho, že přesně takhle pracují naši kolegové ve Walesu, v Lucembursku, v Rakousku. Příčinou klimatické změny je to, že vyhrabáváme ze země fosilní paliva a přidáváme uhlík do atmosféry a ten účet je výrazně nevyrovnaný. Tento obrázek, který vám tady promítám, tak jsme dlouho vytvářeli, aby zachycoval nejdůležitější ty toky uhlíku, aby tam byla i ta sopečná činnost, která tam víceméně nepatří, ale moc se o ní mluví a často se k ní odvádí pozornost. Nebudu o tom teď mluvit, je to takový obraz, který vysí v Hostitíně ve výtopně na biomasu Velikánský na zdi. Když je na to čas, tak se s dětmi nebo s dospělými dá o tom obrázku hodiny a hodiny vyprávět. O každé položce, kterou tam vidíte, a ta těžká položka je těch 10 gigatun, které letí do atmosféry, a pak jsou tam ale i ta východiska, všechny ponory, a nebudu teď o tom mluvit, jo, je to na jiný seminář. Příčina je spalování fosilních paliv. Tohle je z kodaňské diagnózy obrázek, který srovnává to za poslední roky, jak se mění klima nebo globální teplota vlivem lidským a kolik je v tom vlivu slunečních. Jsme taky přesvědčeni o tom, že lidé nejsou hloupí a že pokud se
s nimi bavíme o tom, že se mění globální teplota a v důsledku toho, že probíhá celá ta globální změna klimatu, je to takové onomatopoeické slovo a někteří používají i rozvrat klimatický, tak aby se s tím lidé srovnali, tak musí vědět, musí pochopit, že to, co jim vědci říkají, že skleníkový jev je zesílený, protože se zvyšuje koncentrace oxidu uhličitého v atmosféře, tak, že to tak skutečně je a že tam není žádný trik. A že se takhle ten systém musí chovat, protože mu nic jiného nezbývá. A jestliže se někdy neprojevuje zvyšování teploty tak, jak by odpovídal koncentraci skleníkových plynů, tak je to jenom proto, že je to radiační působení něčím zastíněné. Například dlouhodobě to bylo zastíňováno emisemi síry při spalování sírnatého uhlí a dneska je tak tomu v Asii. Jo? A až se jim tam nebude chytom Pekingu dýchat ten nedýchatelný vzduch, a když jsme zase o tom měli nějaké nejvyšší míst zmínky v televizi, až vyčistí těch elektrárny, tak jak se dostalo tady, tak se bohužel projeví i to zvyšování koncentrace silně. No a já se nebudu zabývat geologickými obdobími jenom tím, které nás zajímá, to, v kterém čili čtvrtu horami. Nejsou-li dnes pěti hory, jako někdy se říká, že teď jsou pěti hory, protože je to geologická doba, kde je nejvýznamnějším geologickým činitelem je člověk. Tak ta modrá čára, to jsou rekonstrukce teplot v období, ve kterém se vyvíjela civilizace, kterou známe. A to červené jsou projekce, pokud budou emise skleníkových plynů nadále stoupat nebo pokračovat. Tak. A my máme zaděláno už jako na vysoké oteplení. No, ale já jsem dostala za úkol, jak a koho vzdělávat. Tak nejčastěji se říká, musíme vzdělávat děti, protože oni tady budou, potom oni budou žít v tom světě, oni ještě nejsou pokažení, oni se už postarají, abychom my si mohli nějak jako tady dožít, jak jsme byli zvyklí a ty děti musíme vzdělat. Ano, Veronika taky vzdělává děti, pořádáme pro ně například s Línskou CO2 ligu a s těma dětma je dobrá práce. Jo? Je to takové trošku nekorektní, že my všichni to se snažíme nechávat na děti. Vzděláváme samozřejmě studenty zase jinými metodami nebo mladé lidi. Ukazujeme cesty, jak méně emitovat, jak chránit klima dospělým lidem, tady nějakým starostům v Hostětíně. Vidíte, jak se dívají na solárně termické systémy i fotovoltaické systémy. To na tom domě, to černé je solární termický systém, fasádní, jako velmi zajímavá technologie, která má svou budoucnost. Ten dům, na kterém je to přiděláno, je pasivní. Je to naše centrum Veronika v Hostětíně. Tady někdo z vás předtím v debatě zmínil, že věnujeme příliš velkou pozornost elektřině. Ano, je to pravda, protože u nás se 40% protopí. Většinou ne elektricky. Tady dneska taky není úplně jako normálně, jo? Nevím, jak jsem zvykla na jiné teploty, ale jak se to dá ještě přežít, přestát se vyvětralo. Jako to, kolik se protopí a jestli ty doby můžou spotřebovat 10x míň než dneska, tak o tom taky lidi učíme a snažíme se jim ukazovat, jak to je. Učíme také politiky, to je lidi z veřejné správy. Pořádáme pro ně semináře ve všech krajských městech, jsme spolu
Skalou, našimi partnery z jižních Čech a také spolupracovníky z České klimatické nevládní koalice jsme uspořádali semináře, snažili jsme se ukazovat, jak je to s tou klimatickou změnou, jak to je s podnebím, jak, co se už u nás projevuje. A takových seminářů samozřejmě mnozí pořádají spoustu a je to hrozně, hrozně důležité, protože pokud nebudou jako lidé dostatečně vědět, o čem se mluví, tak se budou samozřejmě zaměřovat samotný o jiné věci. No. Já jsem si záměrně nespadala do té prezentace taky to, že se snažíme vzdělávat dědečky a babičky jako taky další cílovou skupinu. A tak, jak to dělá James Hansen, bývalý vědecký ředitel jedné sekce NASA a dneska občanský aktivista, který napsal knihu Bouře mých vnuků. Jo? A mně to dlouho nedošlo. Máme dvouletého vnoučka a došlo mi to, že jestliže my se obracíme se svým vzděláváním na děti, na lidi mladé, kteří mají před sebou 50-60 let, ale mají před sebou hlavně těch pár prvních let, na které myslí, tak pro ně ty horizonty, o kterých se mluví v souvislosti s klimatickou změnou, anebo s těmi klimaticko-energetickými balíčky, tak pro ně ty horizonty jsou velmi vzdálené. Ale jak se tak dívám po vás a po sobě, tak my, co máme malé vnuky, tak pro nás najednou ten horizont 2050 je velmi reálný a velmi blízký. On se nás netýká, on se týká jich. Proto si myslím, že je velmi důležité mluvit jako s celou populací, nenechat to na ekologickou výchovu ve škole a všímat si toho, že 29, tam máme ty různé projekce, toto je ze čtvrté zprávy mezivládního klimatického panelu, teďka už je vydaná ta pátá zpráva. 2029 až 2029, to je teďka. A pak je tam do roku 2100, jak by mohlo být, jak by se mohla změnit, jak se změní ta globální teplota v různých scénářích. V těch strašidelných, kde Arktida je o 7-8 stupňů teplejší, i v těch příznivější, kde je jenom o 4 až 5 stupňů. Jo. Ty děti, které se teďka narodili, tak budou mít 85. To, jestli to bude pokračovat s populací, stejně jak je to teďka, to budou lidi, kteří dneska 80 letý lidi jezdí po výletech, jo, v autobusech, patrových a ťapou po horách. Jo. No a toto jako, to už jsem budu tím zabývat, toto je jako zase další ta projekce, která na nás v tom roce 2100 klidně mluví. Jo. Výše hladiny světového oceánu, teďka se mluví o nějakých desítkách centimetrů, ale dlouhodobě na jeden Kelvin, na jeden stupeň oteplení, to může být 10-15 metrů. Jako. Mám samozřejmě ve svých prezentacích taky, kde se octne asi tak Brusel, jo, kde se octne, jak to bude pobřežní město. Čili z mého pohledu o klimatické změně se musí učit všichni, kdo jdou, a musí se vzdělávat pravdivě, se zaujetím, přesvědčivě a prakticky v každé situaci, nikoliv jenom v hodinách klimatologie, ale tehdy, kdy se mluví o jídle, kdy se mluví o bydlení, kdy se mluví o cestování, kdykoliv, tak toto, všechny ty aspekty se musí vztahovat také k tomu, co naše spotřeba fosilních paliv znamená. A já jsem přesvědčena o tom a mám jako s tím spoustu zkušeností, že když se bavíte s lidmi opravdu koncentrovaně a opravdu fundovaně o tom, co se děje, tak lidé pochopí i těžké věci, které jsou, jako nebo pochopí, ne, že by to pak mohli přednášet, ale ztotožní se s těmi i takové záležitosti, které se zdají zdánlivě velmi těžké. Jako, kdo z nás se vyzná v nějakém jet streamu, jo?
každý ví, že když se letí do Evropy, tak je to rychlejší, než když se lítá zpátky, ale to jsou jako hrozně komplikované věci. Komplikovanější a závažnější v tuto chvíli je to, že s oteplující se Arktidou se tohle proudění mění a má významný vliv na to, jaké je u nás počasí a jak tady chodí tlakové výše a níže a kde se chytají. Jo. Znamená to, že jsme ztratili jeden z významných přírodních zdrojů, ze kterých civilizace zemědělství, jak je známe, těžilo a to bylo stabilní klima. A o to jsme už vlivem oteplování přišli. Myslím, to nám se zdá, že teďka bylo zrovna podzim jako hodně vlhko. Jo. A jako to samozřejmě extrémy budou narůstat a ta prapodivnost toho počasí se bude dále projevovat. Ale to, že na Jižní Moravě dneska neseženete suché bílé víno, jako toho si ti vinaři všimli a francouzští vinaři si taky všimli, že jim ta réva zraje nějak jinak. Je to vlivem toho, že teplota je vyšší a že léta jsou jiná. Naší cestou je ukazovat lidem ty jiné možnosti. Já jsem tady trochu mluvila o topení, protože to je moje posedlost, to přetápění. V hostině ukazujeme, že se dá topit velmi moderně dřevem. Všechny domy v hostitíně jsou připojeny na tady tuto biomasovou výtopnu. Je to velmi významný aspekt lokální ekonomiky. Ta lokální ekonomika není jenom, kde si kupujeme jídlo a kde se vypěstuje, ale taky odkud pochází jako teplo v našich domech. Jestli je to z plynu, odkud si, kam pak plynou všechny ty platby za ten plyn, anebo je to ze dřeva z pily, dejme tomu 5-6 km vzdálené, kdy všechny ty tržby za to teplo, což je v Hostětíně 250 obyvatel, je to přes 1 000 000 korun, ale kolik je to v Praze, jestli všechny ty tržby zůstávají v tom území. Ne, že by zůstali těm lidem v kapsách, jo. Oni nemají tak dobré domy, aby mě skoro nemuseli topit, zatím mnozí. Ale utratí se to v regionu a ten člověk, který prodal to dřevo, nebo který ho pořezal, jo, tak zase s těma svýma penězma jde zase v region nakupovat. To je jako velmi významný přínos lokální ekonomiky. Jo. Je výborné, když lidé si mohou věci vyzkoušet. No. To zkoušíme. I tehdy se s nimi jinak mluví o solárním ohřevu, pokud si do té vody sáhnou, pokud si to, když se jim zadaří, mohou zkusit nějaký takový solární systém postavit, což toto jsou 90. léta, dneska už se to tak nedělá, ale my jsme to štěstí měli, že jsme po těch střechách mohli lézt, ale hlavně, když si to jako na svůj dům, na svůj panelák, na svůj činžák může nechat nainstalovat. Jo. A pak se může stát taková věc, že v Hostětíně v roce 1950 byl samozřejmě všechny zdroje obnovitelné, žádný jiný tam nebyl, to bylo dřevo. Že. A po nějakých krocích napřed přišlo do vsí, do vesnic uhlí, aby byly modernější, pak elektřina, a pak se to v Hostětíně podařilo, že se to zase vrací k obnovitelným zdrojům. Toto je jenom vytápění a teplá voda, to se ještě netýká třeba dopravy. Jo. Jsou i jiné obce, kde se to dopravy týká, ne u nás, spíš třeba v Giesingu, v Rakousku. Strašně zajímavý vývoj. Tam, jak jsou ty veliké černé sloupečky, to jsou dneska všechny maďarské, slovenské, bulharské, rumunské vesnice v zajetí fosilních paliv. Počítáme samozřejmě úspory CO2, nebudu to tady rozmazávat, nebo nebudu to tady vysvětlovat. V 2010 navštívil Prince Charles a i on, nebo
velmi potvrdil myšlenky, na kterých my pracujeme, nikoliv, že by nás plácal po ramenách, ale ta návštěva byla vlastně závěrečným potvrzením toho, že toto je cesta. A tak se právě kouká na ten náš pasivní dům a potvrdil nám, že kdo uvidí, uvěří, si nikdy vink. Lidé, pan Silný zmínil v úvodu ten pochod v New Yorku. Ta symbolická akce, symbolická gesta, kdy lidé, kteří běžně nemají tu moc jako vyjádřit svůj názor, tak jsou pro ně velmi cenná. A jedním z takových symbolických akcí nebo happeningů je Hodina země. Vždycky v březnu, když se mění čas, ten víkend, tak na hodinu se zhasínají památky, tady Karlův most, Pražský hrad, tančící dům, chrám svaté Barbory, opera v Sydney, Eiffelovka, jenom jako symbolické věsto, že lidé a ti politici, kteří uslyší jejich hlas a ty starostové a primátoři, kteří teda zhasnou, řeknu třeba s radostí zhasnou nebo milostivě zhasnou, to už záleží na nich, tak ti nějak dají najevo, že opravdu o té hrozbě vědí a že jim na tom záleží. A ti lidé, kteří jako na to tlačí, tak říkají jako politici, dělejte něco, protože my o té hrozbě víme a my se tomu novému, jako, nechci říct, podrobíme. My tak jako umíme žít. Toto jsou města, která se připojila v loni. Jiný symbolický happening je, pochází z Pera McKibbena, amerického aktivisty, který se snaží lidem sdělit nikoli vědeckým, ale aktivistickým způsobem, že 350 částic na milion je ta koncentrace oxidu uhličitého v atmosféře, kterou si můžeme dovolit. No a my dneska ve Veronice přecházíme na koncept resilience, nikoli jako ochrany klimatu nebo adaptace na klimatické změny. Koncept resilience byl tady jako několikrát zmíněný, odolnosti komunit, odolnosti měst, jo, která zkombinují opatření proti zbytečnému spalování s opatřeními, které se adaptují na klimatickou změnu, zvyšují svoji odolnost, učme se to slovo resilience, ono je to víc než odolnost, ale zejména ty lidé tím, že si tu energetiku přiblíží k svým možnostem, si jako dopravství, jako pěstování jídla, tou jakousi lokalizací nebo místní soběstačností se taky přihlásí k zodpovědnosti za svůj život, nikoliv, že nechají jako svět plynout a čekají, že když něco se stane, přijedou červená auta a páni v modrých uniformách a nějak se s tím popasují, nějak je na rodičkách jako se záplavy vytáhnou. Je to stejně tak, že musíme se zbavit závislosti na fosilních palivech a je jako skutečně veliká škoda, že neustále hloubáme na tom, proč to ještě není úplně jasné, že to vadí, proč nemůžeme začít hned, protože ta věc je skutečně naléhavá. Já se neskončím, asi měla ještě 5 minutový video, ale myslím si, že to není potřeba. Radši přešiju čas. Děkuji za pozornost.